Hello everybody, my name is Rixby. No, zpátky k češtině. Dnes vám ukážu z mého Cinecraft serveru plugin Gold to Economy. Je to zajímavý způsob, jak získat peníze. Tento plugin potřebuje k sobě další dva pluginy, aby vám to fungovalo. Jeden Register, to je API plugin, který podporuje tyto economy pluginy a to k tomu to prostě potřebujete. Pak další je nějaký economy plugin, myslím, že tam jde pouze, ne, je jich tam více bez economy a já mám money economy, přesně, economy a to k tomu je příkaz například lomeno money, vidíte kolik máte peněz, no já jich mám teďka hodně moc, ale to se nepočítá, protože já to můžu všechno zdarma. No. Ten plugin Gold to Economy má asi 5 nebo 6 komandů. První je lomeno GI, který vám ukáže toto menu, help menu, a můžete si přečíst všechny možné komandy k tomu GI, k tomu pluginu. Pak další je GI Rates, to vám ukáže hodnoty, doslovně řečeno, které my máme tady na serveru nastavené a kolik co stojí. Třeba Iron tady stojí $3, zlato 10 a diamant 50. Další komand je lomeno GI věc na potřebu, můžete konvertovat pouze železo, zlato a diamanty. Pak musíte to psát anglicky, napište lomeno GI, třeba chci konvertovat 10 ironu, tak napíšu GI iron mezera a 10, dám enter a vidíte, dalo mi to $29, respektive 30. A to můžete všechno, třeba GI gold 10, no všechno z těchto 3 předmětů, diamond 10. Vidíte, a z 10 diamantů mám $500. Pak je další komand, příkaz, a ten je lomeno GI, třeba diamond all, to mi konvertuje všechny diamanty, co mám v inventáři, a dalo mi to $2699,43. Za ty dolary si můžete nakoupit věci v Mesko, ano, originální název. Je toho tu celkem dost, vidíte log, dál už nepůjdu, a nebo na VIP stánku tady, kde mají stánky naši VIP hráči. Zřídil jsem to pro ně, protože je to celkem dobrá výhoda, můžou si tu vydělat. To je asi všechno a já se s váma loučím a těším se na další video. Čau.